3-4-3 nebo 4-4-2? Jedno slovo. Šulcík. Zlatán a pak už je jen Mojma. Čazime Lači, přichází tvůj čas. Ty říkáš Hvězda, já slyším Matěj Šín. Kapitán Krejčí, to už asi nepůjde. Birma! A hoši, konec randy. Vašulín. Jak to tam mám poskládat? Sestav si svůj tým a vyhraj třeba zájezd na Premier League. eSport Fantasy. Teď si trenér ty. Co to je za dřeváka, ty p***e?